Jak se stát vinařkou? A nebo ne vinařkou, ale spíše ženou, která má ráda víno, pije víno a pije ho s láskou. Proč je dobré pít červené víno? Protože červené víno má vynikající účinky na náš kardiovaskulární systém, na naše cévy a na naše srdíčko. A když už jsme u toho srdíčka, tak když to víno pijeme ještě s láskou a s někým, koho máme rádi, tak se ty účinky strojnásobují.